Takže 28 dvojic máme připravených. Potřebujeme ještě dvě, a jich máme 30, to máme hezky kulaté. Další den země v Havířově je naprosto bezkonkurenční, já řekl bych největší, co kdy byl, protože jenom technicky se tady navezla strašná hromada stanů. Sečky, já už za tak my bychom chtěli poděkovat panu profesorovi Supíkovi. Ale kde je, ne? A jo, tady to je.